Dobrý den, já jsem Aleš Drnovský a vítám vás na prohlídce tohoto úžasného rožnovského bytu. Celý byt je po kompletní rekonstrukci a tedy ve stavu k okamžitému nastěhování. Jak vidíte, jsou zde hotové podlahy i omítky. Máte rádi tento moderní styl bydlení? Pokud si od majitele převezmete hypotéku, mám pro vás dohodnutou velmi zajímavou slevu. A navíc vám zde zůstane i tento krásný nábytek, takže ušetříte ještě další peníze. Hned vedle obývacího pokoje je lodžie s krásným výhledem na Rožnov. Je orientovaná na jih, takže tu budete mít dostatek sluníčka po celý den. Pojďme nahlédnout do ložnice, která je také krásně prostorná a čistá. Bude se vám tu příjemně odpočívat. Dům je na rozhraní energetické třídy C a D a po zateplení, které se bude brzy realizovat, ušetříte na topení ještě více. Jak sami vidíte, kuchyně v barvě vanilky je také kompletně zmodernizovaná. Je zde zabudovaná myčka a vše ostatní, co do moderní kuchyně patří. Líbí se vám tato moderně zařízená prostorná koupelna se sprchovým koutem? Samozřejmě, že při rekonstrukci byla udělána i nová elektřina, rozvody vody a odpady. Takže stačí vzít si kufry a nastěhovat se. Kde jinde můžu končit tuhle videoprohlídku než tady na lodži s tímhle úžasným výhledem na celý Rožnov? Zavolejte mi a zvu vás na osobní návštěvu tady tohoto bytu. Budu se na vás těšit. Hezký den! Zavolejte mi, jestliže se vám líbí tato nemovitost a chcete se o ní dozvědět více. Zavolejte mi, jestliže prodáváte podobnou nemovitost v okolí. Mohu o vás říci všem ostatním zájemcům. Zavolejte mi, jestliže víte o někom, kdo prodává. Dokážu jim pomoci, protože dělám spoustu věcí navíc. Tak co, zavoláte? Těším se na vás.